jsem rád, že jsme se to opět setkali v takovém komorním počtu. Dnešní program je takový, že budeme mluvit především o ontologii, ale ještě dříve, než se pustíme do ontologie, tak jsem se chtěl zeptat, jestli jsou nějaké poznámky, připomínky, komentáře k tomu, o čem jsme se bavili minule, totiž k filozofii poznání, nebo filozofiím poznání a informace, což jsou věci, které s tím souvisí. Pokud nejsou žádné otázky, tak poprosím Marka, jestli by dneska nezačal. Tak ještě jednou dobrý den. Dneska začnu výjimečně já. Já uvedu jednak pár takových obecnějších poznámek ve vztahu k ontologii a informaci a pak bych možná představil, tak dá se říct stručně a v nějaké zkrácené podobě, ten konkrétní projekt nebo konkrétní koncept evoluční ontologie, která vlastně vychází ze specifického pojetí informace v souvislosti s evolučním vývojem. Kdybychom měli začít právě tím, co je to ontologie, tak v podstatě i to je takový samostatný filozofický problém, protože ontologie jako subdisciplína filozofická, nebo jedna z hlavních disciplín filozofických, se objevuje v podstatě až někdy v 18. století u Christiana Wolffa, který pak ovlivnil Kanta docela výrazně v tom ontologickém zkoumání, ale tím, čím se ontologie zabývá, to znamená bytí ve své obecnosti jako tou nejobecnější kategorii, tak tyhle myšlenky nebo tohle bádání už můžeme najít vlastně u presokratiků, u nejstarších řeckých filozofů. Takže je tam problém jako kdyby s tou definicí, protože ti první filozofové o sobě samozřejmě neříkali ani to, že jsou filozofové, nebo alespoň většina z nich, a už vůbec ne, že jsou ontologové. Takže když jsem minule mluvil o tom, že pokud posuzujeme nebo nějakým způsobem reflektujeme vědu v minulosti a dopouštíme se jistých anachronismů, to znamená z dnešních pozic, charakterizujeme a popisujeme jisté pojmy a problémy, tak tady se u toho asi taky nevyhneme. Takže možná bychom se k tomu mohli dostat trošku jako kdyby přes to 20. století. Já možná nejdřív, ještě než budu mluvit o těch koncepcích ve starověkém Řecku, tak bych řekl takovou poznámku, která se týká právě filozofa 20. století Martina Heideggera, který vlastně reagoval na vývoj nebo na reflexi vývoje dějin filozofie takovým jako nespokojením nebo takovou jako námitkou nespokojenou, že vlastně filozofie od Sokrata se začíná ubývat takovým jako velmi zvláštním směrem, a to proto, že se nezabývá tím nejzákladnějším, co by filozofie měla řešit, a to je bytí. To znamená, klade si tu otázku, kterou si kladlo několik nebo možná velká část filozofů evropských, proč je něco a ne vůbec nic. A Heidegger vlastně, když reflektuje tu minulost filozofickou, tak vlastně říká, že ten problém, který pak vyústil vlastně v tu diferenciaci vědeckého poznání nebo ve vznik speciálních vědeckých disciplín, zapříčinila právě ta situace odklonu od otázek po bytí k otázkám k soudcům. Takže máme tady jako kdyby to základní rozdělení. On později Heidegger tomu říká, že to je ontologická diference, to znamená rozdělujeme jako kdyby tu skutečnost v rámci toho, co můžeme bezprostředně poznávat. Samozřejmě tím prvním stupněm nebo kontaktem je smyslové poznání. To znamená věci, které kolem sebe vnímáme, pojmenovává jako jsoucna, protože se podílí na existenci. To znamená, věci kolem nás nějakým způsobem existují, jsou, proto se tomu říká jsoucno. A to je vlastně jako kdyby ten odklon od toho, co je to bytí, protože bytí není jsoucno. To je jako důležitý poznatek pro Heideggera. Bytí je velmi jako tajemné a záhadné slovo, které jako je velmi problematické vysvětlit nebo definovat. Samozřejmě on na to šel ještě přes řečtinu, já řecky neumím a starořecky už vůbec ne, takže do nějakých etymologických interpretací se pouštět nebudu.
Ale samozřejmě my to slovo bytí používáme i v běžném jazyku, není to jenom nějaké specifické filozofické použití. A teď je otázka, když mluvíme o bytí, o čem vlastně mluvíme? Mluvíme jako o existenci nějakého ideálního světa, který je nad tím naším smyslovým poznáním nebo za tím smyslovým poznáním. Nebo mluvíme o bytí věcí, které jsou kolem nás, to znamená o bytí soucen, ale pak je otázka, jestli se ještě bavíme o bytí obecně, nebo už jenom o té existenci konkrétních jednotlivin. Takže to je jako v podstatě velký problém. A Heidegger to nakonec vyřešil v podstatě podobně, jak to kdysi vyřešil ty filozofické problémy Sokrates. Když se Sokrates obrátil k člověku, tak Heidegger, když se ptá po bytí, tak udělá takový jako kdyby antropologický kotrmelec a vlastně řekne, že člověk je jako kdyby tím, kdo se jako jediný může ptát po bytí a jediný vlastně se k tomu bytí dostává skrze sebe sám. To znamená, bytí promlouva skrze člověka, později řekne, že bytí promlouva skrze tu lidskou řeč, co už jsou takové jako docela metaforická vyjádření. V každém případě dochází vlastně formulaci toho, že k bytí se nemůžeme nikdy dostat nějak nezprostředkovaně a vždycky se to bytí vlastně tematizuje jako problém pro člověka. Člověk je vlastně jediné soucno, jediná jednotlivina, která existuje, teda teď myslí konkrétního člověka, kterému na jeho bytí nějakým způsobem záleží, kterého trápí tenhle problém nejenom jako filozofický, ale v podstatě jako existenční. Takže Heidegger v 20. století vlastně ukázal, že ta filozofická tradice zhruba od toho Sokrata až po 20. století zapomněla na ty otázky po bytí, přestala se ptát, co to bytí je. A on tak trošku jako kdyby vyšel z toho vítězně, že on zase se vrací k té původní otázce a odpovídá na to specifickým způsobem. A možná, když bude Jirka pak komentovat, přišel by s nějakým aristotelským přístupem, tak tam se taky dá hezky vlastně ukázat to, že z toho pojetí Heideggera, kdy se vlastně rozděluje to filozofické bádání do ontologie, ontologie jako disciplína, která se zabývá bytím, a metafyzikou jako disciplína, která se zabývá soucnem, tak vlastně zjišťujeme, že Aristoteles jako nebyl v tom dnešním slova smyslu vůbec ontolog. On se zabýval metafyzikou, respektive v té jeho době to slovo metafyzika nebyla ani. On se zabýval první filozofií, která zkoumala soucno jako i soucno a všechno, co mu jako soucnu náleží. To byla ta jeho definice první filozofie, která se později označuje tím slovem metafyzika. A Aristotelova vlastně koncepce vysvětlení skutečnosti vychází jako reakce právě na Platónové ideje, na tu jeho existenci jakéhosi ideálního světa, který vlastně nepopisuje ty konkrétní sousna, ty konkrétní jednotliviny, ale snaží se mluvit o bytí v jisté obecnosti. A já se teď nebudu moc pouštět do Platona, spíš nabídnu specifický problém nebo specifické řešení problému v souvislosti s evoluční ontologií, ale ještě předtím možná bych měl vysvětlit jeden z nejdůležitějších nebo takových nejkruciálnějších otázek a problémů pro ontologii. Totiž, když ontologie zkoumá bytí, tak vlastně dochází k tomu, že když budeme mluvit o jednotlivinách, o soucnech, tak se k tomu bytí jako moc nemusíme dostat, protože to, co vidíme jako věci, jako existenci nějakých věcí, to je většinou něco, co souvisí se změnou. No, ty věci tady nejsou na věky, nejsou tady prostě od počátku času, ale nějakým způsobem vznikají a nějakým způsobem zanikají. To znamená, když je poznáváme, tak poznáváme nějakou změnu. A otázkou bylo, no dobře, ale existuje ještě něco, co je neměnné v tom našem světě, nebo je to jenom svět neustálých změn. A když se podíváte na nějakou věc a vidíte ty smyslové vlastnosti, které se můžou měnit, nebo které dokonce my, když je poznáváme, můžeme vnímat různě na základě nějakých vlastních dispozic, tak vlastně můžeme být z toho, že samotná ta věc, například tahle židle, má jisté vlastnosti, které vnímám smysly, smyslově vnímatelné vlastnosti, ale vím, že ty jednotlivé smyslové vlastnosti nejsou jako kdyby zákonitě spojené s tou danou věcí.
Jo, tahle židle je, já nevím, žlutá, je ze dřeva a i z nějakého kovu nebo možná plastu, nevím, co to přesně je. Ale my si dokážeme představit, že tahle židle by mohla mít i jiné vlastnosti. Jo, nemusela by být prostě ze dřeva, mohla by být celá z plastu, nějaká jiná. A pořád je to židle. Takže to, co dělá židlí, není to, jestli je ze dřeva nebo z plastu, jestli je červená nebo žlutá, ale jsou to nějaké podstatné vlastnosti té židle. To znamená, my si můžeme představit i jiné smyslové kvality té dané věci, bez toho, aby ta věc byla něčím jiným. Jo, je to pořád židle. Takže můžeme si představit, jako kdyby jakoukoliv židli, která bude mít různé vnímatelné vlastnosti a pořád to bude židle, pokud ale bude splňovat jisté podmínky. Takže my tyhle vlastně změny, které probíhají na základě toho, co můžeme vnímat smyslově, můžeme do jisté míry oddělit od toho, co ta věc je. A teď otázka, když vyjmete ty vlastnosti, tak co vám zůstane? Co jako dělá tu židli židlí? Tak samozřejmě je možnost odpovědět prostřednictvím logiky, že to je nějaký druh toho předmětu. To, že židla je nějaký předmět, na kterém se dá sedět. Je to jako kdyby ta funkce, která vlastně vytváří tu definici toho, co ta věc je. Takže máme tady soubor jistých vlastností, které se můžou měnit, a máme tady něco, co vytváří podstatu té dané věci, podstatu té dané jednotlivy. A to slovo podstata je důležité, protože to je pojem, který vznikl překladem z latinského termínu substance, a substance je to, co už je podle filozofů součástí ontologie. To znamená, substance je jakousi entitou, která je oddělena od svých vlastností, jako když židli abstrahujete od jejich vlastností, smyslově vnímatelných, a tím pádem je substance jakýmsi nosičem, ke kterému ty vlastnosti můžeme přidat. Jo, vždycky substance je to, co nese ty vlastnosti, ale ty vlastnosti můžou být libovolné, ty vlastnosti se můžou měnit. Někdy se těm vlastnostem říká atributy, někdy se tomu říká, že to je případek nějaký. Takže máme nějakou substanci, která vlastně je tím, co je neměnné, a máme jisté vlastnosti, které můžeme k té substanci nějakým způsobem přidat, měnit libovolně. No a ontologie vlastně vychází z předpokladu, že ty substance, že to jsou ty nejdůležitější entity, které se vlastně podílejí na tom bytí. Protože to ostatní, to jsou jenom nějaké případky, které vnímáme sice smyslově, ale které se můžou měnit a mění se. A to znamená, to, co bytí je, to je to bytí, ne, to neměnné bytí té substance. Samozřejmě pak je to problém gnoseologický, jestli je možné tu substanci poznávat nějak bezprostředně, nebo jenom takovým jako logickým postupem, o kterém jsem vlastně mluvil teď, nebo jak jsem o tom mluvil teď. No a v ontologii podle tradice existují takové dva základní přístupy, které popisují substanci v rámci substančních modelů ontologických. Substanční ontologický model je takový, který předpokládá, že součástí světa, ve kterém žijeme, je právě existence nějaké substance. A máme dvě možnosti, jak se vlastně na tu situaci podívat. Buď budete ze substanci považovat něco, co má nelátkovou nebo možná bychom mohli říct nehmotnou povahu. To znamená, substanci je něco ideálního. A teď samozřejmě ty možnosti můžou být různé. Může to být Bůh. Bůh jako nějaká první entita, která vlastně nemá žádné smysly vnímatelné vlastnosti, ale která je příčinou všech ostatních věcí. To znamená, kdybychom zkoumali svět a tečli vlastně od smyslově vnímatelných věcí a budeme jako zkoumat ty jednotlivé roviny od jsoucen až k nějakému čistému absolutnímu bytí, tak můžeme dojít vlastně k tomu Bohu čistě na základě nějakého racionálního odvozování. Aristoteles to vlastně udělal jako takový logický postup, když zkoumal příčiny pohybu a zjistil, že vždycky nějaké těleso to pohyb získává zvnějšku, takže tam potřebuje toho prvního hýbatele, který prostě ťukne do toho vesmíru a ten se začne hýbat. Jo? Takže ten Aristotelův Bůh vlastně není ten Bůh v tom pojetí křesťanském, ale je to čistě takový filozofický Bůh, taková hypotéza, která dává ten náš vesmír do pohybu.
Takže i tady bychom mohli říct, že je otázkou, jestli ten Aristoteles je ontolog nebo ne, jestli toho Boha považuje za substanci nebo ne. Já si spíš myslím, že ne, ale to je možná předmětem dalších diskuzí. Takže máme možnost, které se později říkalo idealismus nebo idealistická interpretace, kde ta substance existuje jako nějaká nelátková, nehmotná entita. Důležité je, že ta substance má několik jako kdyby vlastností, kterými se odlišuje od soucen. A těmi vlastnostmi jsou vlastnosti ty, že substance existuje sama o sobě. Jako ke své existenci nebo ke své bytnosti nepotřebuje nic jiného, zvnější. To znamená, je sama o sobě, je nezávislá na tom ostatním, naopak to ostatní je závislé od té substance a je věčná, stála a neměnná. Mění se ty jednotlivé smysly vnímatelné věci, ty vlastnosti substance se měnit můžou, ale ta substance zůstává neměnná. Podobně možná matematik by řekl, že když existují nějaké matematické zákony objektivně, nezávislé na člověku a na tom, jak je poznává nebo jak je vytváří, tak byla by to jakási substance ideálních zákonů nebo ideálních čísel nebo něčeho, co v tom našem vesmíru funguje bez toho, abychom tam potřebovali smyslově vnímatelný svět. Samozřejmě ten obsah těch zákonů se spolu vytváří s tím, jak jsou ty rovnice v kontaktu s tím konkrétním světem. No a pak máme druhou možnost, to znamená dívat se na substanci jako na něco, co má hmotnou nebo látkovou podobu, a to jsme v něčem, čemu se později začalo říkat materialismus, to znamená substance jako hmota nebo jakási částečka, jednotlivá nebo jedinečná částečka hmoty, a všechno ostatné, co můžeme jako ve světě vnímat, je jenom různým uskupením hmoty. To znamená, tu židli budete jako fyzikové nebo chemikové rozbíjet na menší a menší částky, ale pak přijdete k jakési hranici a zjistíte, že už to rozdělit dál nejde. A teď je samozřejmě otázka, jestli to budou nějaké kvarky, nebo jak jsme se bavili minule, jestli to budou nějaké struny. Ale prostě řekli byste, to už je ta hranice té substance, to už je věčné, stále neměnné. Ta struna sice jako substance může mít různé vlastnosti, může vibrovat na různých frekvencích a tím pádem vytvářet jako kdyby odlišné stavy věcí, ale jako taková je věčná, stálá, neměnná. Když bychom na to šli kosmologicky, tak bychom mohli říct, pokud popisujeme náš vesmír jako uzavřený systém, tak množství energie je věč, která je stále, ta velikost se nemění, mění se jenom různé formy energie, ale to množství je stejné. No? Takže někdo by mohl říct, energie je tou substancí, která je jako tou základní skutečností našeho světa. Takže to jsou ty možnosti, jak popisovat skutečnost toho pohledu ontologie buď tím způsobem toho idealistického interpretování nebo jako materialistické pojetí. Problém je tady ale docela výrazný, a to je v obou těch případech, a to je ten, že ta realita skutečnosti se v podstatě uznává jenom pro tu substanci. To znamená, ona je tím nejdůležitějším v té skutečnosti a všechny ty ostatní vlastnosti, všechna jsou na všechny jednotliviny, jsou jenom jakýmsi projevem substance, který není vlastně důležitý. Protože podléhá přeměně, vzniká, zaniká, prostě nemusíme se o něm bavit. Možná máme to štěstí nebo neštěstí, že jsme součástí tohoto proměnlivého světa, ale základní je ta substance. Takže tohle je jako problém, že z toho světa, který vnímáme, to je ten svět těch jednotlivin, se stává něco na druhé koleji. Už to není tak důležité, protože probíhá nebo podléhá to neustále změně. A pak samozřejmě je tady problém v tom, že ten svět věcí, soucen, je závislý, můžeme říct existenčně závislý, na existenci substance. Kdyby tady nebyla substance, Bůh, nebo neměnné zákony, nebo nějaká hmota, tak by tady nemohly být ty věci. To znamená, když mluvíme o světě, tak vlastně tím základem toho světa je ta substance, která je nejdůležitější. Problém ale je, že se vlastně vytváří jistá hierarchie skutečnosti. To znamená, někde dole máte ty věci neživé, jako jsou kámeny, nerosty, pak by byly někde rostliny, pak by byly živočichové, člověk. Ale vlastně, když dojdete k tomu světu někam nakonec, tak vždycky to je projevem té substance.
znamená, na vrcholku těch soucen by bylo něco jako substance, která vlastně dává existenci těm ostatním věcem. A z toho pak plynou takové ne vždycky úplně řešitelné etické důsledky. Pokud si vezmete ten materialistický model, tak tam častokrát to v té etice skončilo vlastně tím, že se popřela možnost svobodné vůle. Protože se řeklo, jako já nemůžu za to, co dělám, protože všechny mé pochody a všechna má rozhodnutí vlastně vychází z toho, jak funguje mé tělo nebo mé myšlení, a to je zase závislé na zákonech pohybu. Hmoty, to znamená substance za to může, že dělám to, co dělám. Vysvětlujeme to lidské chování přísně fyzikálně deterministicky, takže nám odpadá svobodná vůle a já vlastně nejsem zodpovědný za vlastní jednání. Takže v tom materialistickém směru, když to teda vyhrotím, tak nám vlastně odpadá svobodná vůle a odpadá nám jakákoliv odpovědnost za vlastní jednání. Není možná etika, protože my vlastně děláme jenom to, co po nás chce ta substance. No, to jsou ty pohyby, prostě začíná to zase od nějakých atomárních pohybů a končí to tím, že tady vlastně máchám rukama a mluvím. Takže kdybychom to vzali přísně deterministicky, tak vlastně odpovědná je ta substance za to, co dělám, ne já. Já jsem jenom takovým, Michal by možná řekl, vehiklem, nástrojem té substance. Když máte to idealistické řešení, tak samozřejmě tam je to trošku vyřešené sofistikovaněji. To znamená, pokud budeme předpokládat Boha jako nějakou ideální nehmotnou entitu, věčnou, stálou a neměnnou, tak můžeme uvést další předpoklad, to znamená, Bůh dává člověku svobodnou vůli. No jo, jenže jak poukázal Kant, tohle je pořád situace neautonomní etiky. To znamená, vám někdo dává nějaké pravidlo zvnějšku. To vám někdo říká, co je správné a co správné není. Vždycky jako máte tam nějakou sadu nějakých zákonů nebo nějakých příkazů, co dělat a co nedělat. Takže v podstatě, i když nám Bůh dá svobodnou vůli, tak vlastně do jisté míry on může za to, že chybujeme, protože to je součástí té svobodné vůle. Součástí svobodné vůle je i možnost dělat chyby nebo dokonce dělat zlo. To sami jsme se proto rozhodli. Takže pak ta odpovědnost vlastně není autonomní, protože já jsem se rozhodl svobodně, ale tu svobodnou vůli nemám sám od sebe. Tu mám od Boha. Takže on za to může, že se rozhoduju svobodně. Takže vidíte, že jako když budeme vycházet z toho předpokladu substance, tak jsou tady prostě jisté problémy etické, které vedou buď k dilematům etickým nebo k nějakým paradoxům. A v souvislosti i s vědeckým poznáním na tom přelomu 19. a 20. století, my o tom budeme mluvit ještě asi příště, když budeme mluvit o kosmologii, v souvislosti s tím, jak se měnilo pojetí o tom, co je vesmír a jestli je stacionární nebo se vyvíjí, je dynamický, tak se vlastně začínají objevovat v ontologii nesubstanční modely. To znamená modely, které k vysvětlení a interpretaci skutečnosti tu substanci nepotřebují, respektive jako škrtají. Říkají, máme tady problémy s tou substancí, jednak v rámci nějaké hierarchizace soucen, jednak jsou tady ty etické problémy, pak samozřejmě je tady ta věčně nepříjemná otázka, odkud se vzala substance, jak to, že je věčná, stála a neměna, co bylo před tou substancí. Což vlastně ta otázka je velmi podobná u kosmologů, když se ptají, co bylo před velkým třeskem. Tam ta otázka v kosmologii je možná trošku vtipnější v tom, že pokud velkým třeskem vzniká časoprostor, tak před velkým třeskem nebyl ani čas, ani prostor, a když nemáte čas, tak nemohlo být před. Jo, tam prostě to je ta odpověď a konec. Jako nemohlo být před, protože žádný čas nebyl, takže ani kde, ani kdy jako nebylo. Co samozřejmě je taková intelektuální odpověď, asi logická, ale jako pro tu představivost nebo intuici jako nepřípustná. No, my si tuhle situaci nechceme připustit ani představit, respektive nejde to. Takže ty nesubstanční modely říkají, my tu existenci substance vlastně nepotřebujeme, protože vůbec nemusíme pracovat s představou, že je tady něco věčné, stále a neměnné. My můžeme pracovat s něčím, co vytváří tu naši skutečnost jako dynamický proces, jako neustála změna.
A je zajímavé, že nesubstanční modelito nepostavili na vodě, nebo nevycucali si to z prstu, ale zjistili, že podobné úvahy už v té řecké filozofii kdysi byly, protože ta ontologická linie, která se zabývala bytím, se vlastně velmi rychle rozdělila na takových dvou směrů. Ten první směr, to byl ten parmenidovský, který říkal, že bytí je neměnné, že to je to jedno, které je věčné stále. A pak tady byl ten proud toho Heraklejta, nebo který následoval to heraklejtovské myšlení, který říkal, že pravá realita je ta neustálá změna. Je to proudění, je to flow, možná bychom mohli tady říct. Takže nesubstanční ontologie se v podstatě navazují nebo napojují na tu linii toho heraklejtovského myšlení, kdy vlastně se za to bytí nepovažuje něco věčné, stále a neměnné. Není to žádná substance, ale je to vlastně ta existence těch jednotlivých. A dokonce nám tam odpadá ten problém s tou hierarchizací, protože my můžeme říct, že všechny jednotliviny mají v té ontologické realitě stejnou hodnotu. To nezáleží na tom, jestli to je kámen, zvíře, jestli to je vysokoškolský profesor nebo popelář. Prostě ten podíl na tom bytí mají všichni stejnou. Všichni stejný. Jo, už jenom tím, že jsou, že představují nějakou existenci. Samozřejmě pak můžeme mluvit o nějaké morální hodnotě. Jo? To není to stejné. Ontologická hodnota není to stejné jako nějaká etická morální hodnota nebo dokonce nějaká účelová hodnota v rámci užitečnosti. Tam se můžeme bavit o ještě dalších věcech. No a evoluční ontologie jako specifický příklad nesubstančního ontologického modelu vlastně vychází jednak z kosmologie 20. století, ze standardního kosmologického modelu, jednak z poznatku biologie, a říká, že když popisujeme naši skutečnost, tak si nevystačíme jenom s tradičními kategoriemi fyziky, jako je látka a energie, ale že vlastně potřebujeme právě kategorii nebo pojem informace. A ve evoluční ontologii se ten pojem informace přestává vnímat jenom jako pojem komunikační nebo semantický, jak jsme o tom minule mluvili, ale mluví se o něm jako o ontologické kategorii. To znamená, informace je něco, co bytostně nebo podstatně, teď používám tu terminologii substančního modelu, ale to je jenom taková pomůcka slovní, vyjádřuje tu naši realitu. To znamená, my když chceme mluvit o skutečnosti, o tom našem světě, tak se vlastně té kategorii informace nevyhne. Důležité je, a to je možná takový příklad toho, že evoluční ontologie není substančním modelem, že informace není substanci. Jo, informace není něco, co bylo věčné, stále a neměnné. Naopak informace je něco, co můžeme připodobnit procesu. Jo, když si vezmete to wienerovské charakterizování, nebo později už Schrödingera, když popisoval uspořádanost živých systémů a mluvil o informaci jako o negentropii, tak když si jako na jedné straně postavíte informaci jako uspořádanost nějakého jsoucna, uspořádanost nějakého systému, a na druhé straně máte neuspořádanost, tak ono to je vždycky vlastně relativní. To neexistuje nějaká absolutní informace nebo absolutní entropie. To, co je pro mě neuspořádanost, může být pro někoho jiného vysoce uspořádané. Je to jako vždycky hledisko toho, kdo s tou informací pracuje v nějakém kontextu. A já si myslím, o tom mluvili minule, že chápu informaci jako jakýsi proces. Takže z tohohle hlediska nemůžeme informaci považovat za věčnou, stálou a neměnnou, protože je to vlastně proces, který se neustále mění. A v rámci toho konceptu evoluční ontologie vlastně Schmeiss mluví, protože autorem je Josef Schmeiss, mluví o dvou typech informace, dvou základních typech informace, podle toho, o které části naší skutečnosti mluvíme. Jednak máme tady informaci přirozenou, nebo přírodní, jak chcete, která vlastně vzniká tím velkým třeskem, je tou aktivitou toho velkého třesku vlastně až do dnešních dní a utváří vlastně ten vesmír, utváří ty hvězdy, utváří ty planety, utváří vlastně tu naši Zemi a utváří tu neživou i živou přírodu. A pak tady máme specifickou informaci, která souvisí s člověkem a s jeho aktivitou, a to je informace sociokulturní, jako výsledek lidské tvůrčí vědomé aktivity, kde si prostě, já nevím, asi
2,5 milionu zpátky u našich předků Homo habilis, můžeme mluvit v rámci oldovanských kultů už o nějakém vědomém zásahu do materiálu, když se vyráběly první nějaké pomůcky, nástroje. Takže máme tam i dva typy informace, informaci přirozenou a informaci sociokulturní, jako jistou uspořádanost nebo vnášení jisté uspořádanosti do toho světa v souvislosti se sociokulturní informací. A pak samozřejmě můžeme ještě tu uspořádanost vnímat podle toho, jestli se týká neživých nebo živých objektů. To znamená, jestli se týká abiotických a biotických systémů. Já bych to možná nakreslil tady nad Jirkou. Takže měli bychom tady termín informace, která může být přirozená, tedy přírodní a sociokulturní, tedy umělá. A v rámci toho ta přirozená může být jako uspořádanost v abiotických systémech, neživých a biotických, živých. Stejně tak sociokulturní. Já to kreslím, protože vy se můžete, možná jste to viděli u Jiřího Cejpka v knížce takovou tabulku, jak on charakterizuje tu informaci, už mají zále, ta tabulka není dobrá, ona jako to posouvá někam jinam. Takže přirozená sociokulturní a biotický systém a ještě v každém tom systému můžeme vlastně tu informaci charakterizovat na základě dvou aspektů. Kdybyste si četli Schmeisse tak před 10 let, tak tam byl trošku zmatek v tom, že on mluvil o strukturní informaci, o semantické informaci, teď se to všechno jako pletlo. A já jsem po diskuzích v podstatě tu situaci trošku zjednodušil a Schmeisse to přijal. Dá se říct, že to byla ta taková asi přínosnější část mé disertační práce, že jsem ukázal, že strukturní a semantická informace, že to nejsou dva typy informací, které se objevují v těch živých a neživých systémech, ale že jsem ukázal, že to jsou dva různé aspekty informace. A že ty aspekty nejsou od sebe nezávislé, ale vždycky jedna s druhou. Tady, když jsem nad tím minule přemýšlel, tak jsem vlastně uvažoval nad jistou analogii u toho Aristotela, který, když mluví o substanci, tak mluví o látkovém principu a formální, že tam máte vždycky propojení látky a formy, tak u té informace je to podobně, ona má nějakou strukturu, nějaké uspořádání a musí mít tím pádem i nějaký látkový nosič, musí být na něčem uložena a má nějakou semantiku, má nějaký význam, buď pro toho nositele v živých systémech, nebo pro toho vnímatele, pro toho, kdo vnímá ten informační proces. Takže pak tady máme ještě všude si můžete nakreslit strukturní a semantický aspekt. Abych to neprotahoval dlouho, protože vidím, že Jirka už je netrpělivý. Tak já nebudu uvádět všechny ty příklady na těch stupních, jako možná když to nakreslím na nějaký obrázek, tak vám to nastěluju a pošlu pak těm materiálům, ale zkusili bychom si to jenom na dvou případech, to znamená na případu živého systému sociokulturní informace a na příkladu, protože ten je nejméně intuitivní, neživé přirozené informace. Tak možná začneme tou neživou přirozenou informací. Když budete mít, já nevím, chemický prvek, nějaký uhlík, to je takový hezký příklad, když budete mít uhlík ve formě tuhy, kterou se píše, co myslíte, že bude tím strukturním aspektem? To znamená to, co souvisí s tou vnitřní strukturou toho uhlíku, to, co vytváří jako kdyby tu uspořádanost toho systému. Tak krystalová mřížka, protože když vidím, tak to může být diamant. Přesně tak. Je to ta krystalová mřížka. Když se podíváte do mikroskopu, tak vlastně uvidíte vnitřní strukturu toho uhlíku. V uhlíku to bude nějaká, myslím, buď kubická nebo kvadratická mřížka, pravidelná. No, prostě kostičky atomu uhlíku. Takže máme nějakou strukturu. Tím semantickým aspektem, to je vlastně aspekt, který je závislý na té struktuře. Jo, ta struktura vlastně vytváří jisté vlastnosti toho materiálu. To znamená, když to má tu kubickou, kvadratickou strukturu, tak to vytváří jisté vlastnosti, které my můžeme vnímat, že ta tuha je měkká, když s ní
tím procházíme po papíře, tak zanechává tu stopu. Ty jednotlivé vrstvy toho uhlíku se vlastně oddělují v rámci té struktury. Když změníme tu strukturu, když to nebude kvadratická, ale nějaká složitější, komplexnější struktura, tak vlastně můžeme dostat to, čemu říkáme diamant. Ono chemicky to je stejný. Je to pořád uhlík. Ale tím, že jste změnili tu strukturu, tím, že jste změnili tu vnitřní uspořádanost, už se změnila ta semantika. Protože my můžeme vnímat ten diamant na základě jiných vlastností než tu tubu. Diamantem už psát po papíře moc nejde. Jako můžete dospas něco nakreslit. Protože to nechá tu stopu v tom sklu, nebo to sklo rozřežete. Takže ty vlastnosti těch věcí jsou dané tou strukturou. No, ta struktura, ta uspořádanost těch atomů uhlíku vlastně vytváří tu semantiku. My to můžeme samozřejmě oddělit a ty semantické aspekty chápat jako nezávislé, ale tohle je už čistě jenom v abstrakci. No, to děláme jenom, abychom si to poznání trošku možná ulehčili, možná nějak jako diferencovali, ale jako v té samotné věci diamantu je samozřejmě jedno, jaké má vlastnosti. No, to není nějaký cíl té evoluce, prostě ty vlastnosti jsou nějakým odrazem toho strukturního aspektu. No a pokud bychom udělali příklad uživé informace sociokulturní, tak tam můžeme za takovou živou informaci, živou uspořádanost považovat lidský jazyk. Jo, řeč je ta schopnost mluvení a jazyk jako jistá sada nějakých znaků a nějakých pravidel, jako jakýsi systém znakové povahy, můžeme považovat za uspořádanost, která vznikla uměle v rámci nějaké společnosti. A vy, když chcete v jazyku přenést nějaký význam, tak zase tady vidíme, že nelze ten význam přenést bez toho nosiče, bez toho uspořádání nějakého substrátu, nějakého nosiče. To znamená, já když řeknu slovo, tak to slovo má význam jenom proto, obecně jako slovo, nebo to možná není dobrý příklad, tak nějaký konkrétnější, aby to nebylo obecné, slovo s obecným a s nějakým konkrétním. Tak já nevím, pivo. Trošku příjemné. Tak máme nějaké slovo, my můžeme říct pivo, nebo můžeme to napsat, a to slovo pivo sebou nese nějaký význam, ale ten význam nese díky tomu, že je to nějaké uspořádání znaků. No, že tady máme písmena a je to uspořádání závazné. Já když prostě změním tu uspořádanost, tak se nám ten význam ztratil. My si samozřejmě můžeme říct, že slovu IPO v našem jazyku to bude 15-stupňové pivo, no, silnější, tmavé. Ale už je to, že jste jiné struktuře dali jiný význam. Jo, už to ztratilo ten původní, to znamená, význam slov je vždycky navázaný na tu strukturu. Když změníte strukturu, tak se mění ten semantický aspekt. A ten semantický aspekt není nezávislý na té struktuře, ale vždycky se struktury vychází podobně, jak to bylo u toho diamantu. Takže tady vidíte, že vlastně nelze moc obhájit ten koncept toho, že by strukturní a semantická informace existovaly nezávisle, ale jsou to jenom dva různé aspekty nějaké uspořádanosti, buď přirozené, nebo semantické. Takže to byl velmi takový stručný rychlokurs toho, jak s informací pracuje evoluční ontologie. Samozřejmě pak jsou tady v té koncepci další souvislosti nebo důsledky, které souvisí s etikou, které souvisí s životním prostředím, a dá se říct, že záměrem a cílem té koncepce je diagnostika nebo hledání příčin konfliktu mezi přirozenou a sociokulturní informací, protože je to jistá možnost nebo jistá optika, jak se dívat na globální ekologickou krizi. A Schmeiss říká, ta globální ekologická krize je vlastně způsobená tím konfliktem mezi přirozenou a sociokulturní, protože ta sociokulturní informace je vždycky proti přírodě. Já to teď nebudu rozvíjet, to je jenom, abych možná trošku uzavřel tu koncepci, když tak se o tom můžeme bavit v diskuzi nebo na nějakém jiném setkání, když se budeme bavit o informaci a etice, tak se to dá zase vytáhnout. Tak to bylo zkrátce, možná jsem trošku přetáhl ten čas, tak teď asi dám prostor Jirkovi.
jsem vlastně si nepřipravil prezentaci pro tuto hodinu z toho důvodu, že tedy jsem se domníval, že budeme se bavit o logice. Na to mám teda připravenou prezentaci, tady na ontologii tady ne. Ono to vlastně souvisí s tím, že kluci trošku pozměnili koncept, který jsem já původně zastával, já jsem si toho nevšiml, nebo šlo to trochu mimo mě, že předřadili tu ontologii před logiku. A já jsem vlastně zvyklý na to, že se řadí logika a epistemologie ještě před ontologií z jednoho prostého důvodu, že my potřebujeme mít napřed nějaký nástroj, kterým zkoumáme tu realitu a tím je logika. A teprve potom můžeme se zabývat lidským poznáním a zkoušet, jako, jak to poznání funguje, jestli vůbec je adekvátní nebo tak, a to řeší ta epistemologie. A nakonec tedy můžeme zkoumat, jaký svět je. A to řeší právě ta ontologie. Jo? A z tohoto důvodu já jsem myslel, že teď budeme řešit logiku. A přišlo na ontologii. Já bych tedy se vyjádřil k tomu, co Marek tady říkal, tak především je důležitá ta kategorie, o které Marek mluvil, kategorie substanc. Marek v podstatě vychází z toho pojetí substance, které má nejblíže k tomu, co učil Parmenides, jako svět, který je sám o sobě substancí. Je to jakási neměná substance. Víte, že Parmenides vlastně popíral veškerý pohyb. Jo? Tvrdil, že vlastně to, co je v absolutním slova smyslu, nemůže nebýt. Když se něco mění, tak to je a zároveň potom není, takže tam ta změna je vyloučena. No a proto je svět jedinou substancí a je neměný. Proti tomu potom je ten Heraklejtos, který říká, že podstatou je změna, všechno se mění, nic nezůstává stále. Podobný model bychom potom našli u Benedikta Spinozy. Je to jeho substance jako to, co je samo od sebe. A tedy je to zase ten celek našeho světa, který jako takový je vlastně božský, je sám od sebe. A svět neboli příroda jsou jedno, nebo Bůh a příroda jsou jedno. Ale to takovéhle pojetí má podle mého názoru také velké slabiny a Marek je docela dobře ilustroval, ale to, co nezmínil, je úplně jiný typ pojetí substance, který právě můžeme připsat Aristotelovi. Podle Aristotela nejsou substance od sebe, nebo existuje možná substance, která je od sebe, nebo někteří filozofové aristotelici říkají, ano, je to jedna substance a tím je Bůh, ale potom jsou tady substance, které nejsou od sebe, jsou stvořené a těmi jsou jednotliviny našeho světa. Já jsem substance, Marek je substance, Michal je substance. Každý z vás je jedna substance. Židle není substance pravděpodobně, protože je to nějaká složenina několika substancí. Zvíře je substancí. Je to tedy to, co je skrze sebe a v sobě, jako úplné. Ale nikoli v tom smyslu, že by to nepotřebovalo nějaký zásah něčeho vyššího. V tom pojetí, které potom se rozvíjí v té scholastice, je vlastně nejvyšším bytím Bůh a ten udržuje veškerý svět v jeho bytí. No, je to jeho takzvaná konzervační funkce, že ty substance jsou závislé. Jsou závislé na Bohu, ale nezávislé jsou v tom smyslu, že nejsou, jakoby neparticipují na něčem jiném, jako ty vlastnosti.
vlastnost třeba židle, že je žlutá, je vlastně nesená tou substancí. Vezmeme třeba, že židle je substancí, nebo třeba má výšku 180 cm. Jo? To je nějaká jeho vlastnost, kterou on mít může, ale nemusí. Ale co je potřeba, aby existovalo, je vlastně ten nositel toho. Protože nemůžeme mít výšku bez někoho, kdo je vysoký. To je vlastně právě tímto postupem z toho proměnlivého světa, jak Marek říkal, se dostáváme k tomu neměnému. Nicméně, samozřejmě ty substance stvořené nejsou nezávislé v tom smyslu, že by věčně trvaly. Tady dochází také procesu jejich vzniku a zániku. Tedy ta substance je neměnná v tom smyslu, že my ji nemůžeme změnit, aniž by jsme ji zničili. Ale můžeme ji zničit, teda pokud jde o substance tady v tomhle našem hmotném světě. Prostě přivodíme takový stav, kdy už ta substance není schopna ty vlastnosti nést a zaniká. To je prostě příklad, kdy člověk umírá. Člověk umírá a jeho tělo už není člověkem, je to už jakýsi pozůstatek člověka a skládá najednou, je to jakási složení na těch látek, ze kterých se to tělo původně skládalo, ale už to není jednotlivě na člověka, je to jakýsi pozůstatek, jo? Nebo podobně, když hoří třeba dřevo, tak ten popel, který zůstane, už je zase něco jiného, jo? A tady v tomto smyslu dochází změnám substancí. Takže vidíte, že v tom aristotelském slova smyslu tady není hledána nějaká prasubstance, která by byla jediným tím skutečným bytím, když samozřejmě ten Bůh tam hraje velkou roli, že je vlastně tím původcem toho veškerého bytí. Ale ty věci potom na tom světě mají jistou autonomii, jsou jistým způsobem nezávislé, když ne zcela absolutně. A právě to je to rozdílné pojetí substance, protože když Spinoza říkal, že substance je skrze sebe, tak nemohl za substanci označit nic jiného než ten celek toho světa, protože nic víc vlastně ničemu většímu nedošel. Tenhle model se nazývá monismem. No, zatímco Aristotelův monismus jako jedna substance existuje a to je ta pravá substance, jediná. Zatímco Aristoteles nepracoval a potom scholastičtí myslitelé s pojetím substance, jakože je to soucnok od sebe, tedy má bytí samo od sebe, ale říkali, že je to bytí skrze sebe, jo? Prostě je prostřednictvím sebe sama, ale nikoliv tak, že by nebylo závislé na tom stvořiteli. A domnívám se, že tady ty problémy, které Marek zmiňoval, se týkají především toho pojetí substance monistického a nikoliv už potom toho pojetí aristotelského. No, ještě k těm různým principům bytí a soucno. No, on, ten Martin Heidegger, vlastně jakýmsi způsobem si přisvojil termíny, se kterými pracovala scholastická filozofie, a tedy Káskovi je zkreslil. No, jak to bylo, jak to je v té scholastické nebo aristotelské filozofii? No, my si musíme vědomit to, co vlastně udělal Aristoteles, že zavedl vlastně změnu. Jo, před Aristotelem říkal Parmenides, nic se nehýbe, protože soucno, které absolutní se hýbat nemůže. Ta změna je vlastně přechod z bytí do nebytí, obráceně, a to, co je, nemůže tak přicházet mezi těmihle stavy, takže nic se vlastně nehýbe. Zenon potom dokazoval, že neexistuje pohyb v těch svých aporích.
Heraklejtos říkal, všechno se hýbe, nic není stále. A Aristoteles tady udělal zlatou střední cestu mezi těmihle filozofama a existuje pohyb, existuje, takže jednak je to nějaké uskutečňování, nějaké potence. A náš svět je proměnlivý, protože tady jsou vlastně nějaké potence, tedy možnosti něčeho dosáhnout a jejich plnění, čili uskutečnění těchto potencí. A plastici to potom takže tady na jedné straně máme potenci, tedy nějakou možnost něčím být, jo? Když já, dejme tomu, studuji doktorandském programu informační vědu, tak jsem v potenci učí vlastně titulu PhD. Jo? Až mi ten titul udělí, jestli se tak stane, tak dojde k tomu uskutečnění, jo? Nebo hrozně. Jablko, když zraje, tak je zelené, ale je potenciálně červené. Až nabíde té barvy, tak dojde k uskutečnění té potence. Tomu se říká uskutečnění nebo akt. A vlastně ta proměnlivá realita je proměnlivá díky tomu, že tady věci procházejí z potence do aktu. A teď scholastikové rozdělili tady na základě tohoto členění složitě strukturu světa, tu ontologickou, skutečně ontologickou strukturu světa. Takže říkají, potenci je v hmotném světě, jo, první látka. To je vlastně potence být něčím hmotným. První látka. Jo, to neexistuje nijak než vlastně už v těch uskutečněních, jo, ale pro třeba tady tu židli, nebo pro mě, je jakožto pro substanci, je ta první látka potencí, abych byl jako hmotným soucem. Jejím uskutečněním je potom substanciální forma. To je to, co dělá tu látku právě takovou substancí, jakou má být. No? Ještě je to trošku složitější, protože dohromady toto je potence. Tady je potence, toto je akt. Toto je potence. Které se říká esence, no? Substanciální forma. A dohromady, když to vezmeme, tak je to jakási potencialita, které se říká esence. A to je princip, díky kterému jsou věci tak, právě takové, jaké jsou. U nehmotných soucem potom my škrtáme tady tu první látku a zůstává nám jenom ta forma, jo? A to je taky určitou potenci. Vůči aktu, kterému se říká existence, nebo bytí, jo? A to je právě to, co převzal Heidegger ze scholastické filozofie, jo? Představte si esenci jako jakýsi plán k tomu, aby mohl existovat člověk, a teďka nějakou příčinou prostě je ten člověk třeba splozen, jo? A dostává ten akt té existence. Pak už máme v podstatě reálnou dohromady substanci jako jednotlivinu. Jo, a teď u těch hmotných soucen, jak jsem říkal, ty se skládají pouze z formy a existence. Jo? Absolutní soudstvo neboli Bůh, tam se esence rovná existenci. Tam není rozdíl mezi tímto. Proč? Protože on je vlastně tím nejskutečnějším bytím, které existuje, a tam není žádná změna. Jo? Změna
vlastně Tomáš Akvinský říká, že actus purus, čili čistým aktem existence, ale ta existence je zároveň jeho esencí. Jak to je v té Bibli vysloveno pro Mojžíše, jsem, který jsem, no, tedy mám plnost bytí. Ale ty hmotné substance skládají potom z toho. No a zánik v podstatě, zánik těch věcí je, když v podstatě tady dojde k nějakému vytlačení té formy ven a nahrazení formou jinou, jo? A ta první látka zůstává pořád, ta se nemění, ale ty formy se střídají na těch věcech. Tedy, když vezmu tu židli a vezmu z ní formu židlovitosti a udělám z ní něco jiného, třeba stoleček, tak vytlačím vlastně, jo, tu formu původní a nahradím jinou, přičemž ta látka zůstane, jo? To dřevo, ten kov zůstává, ale ta forma se mění. Tak a ještě k tomu, co říkal Marek ohledně té struktury a strukturně semantické informace. Jo? Aristoteles měl velmi podobnou teorii poznání. V podstatě říkal, že poznání je jakýsi přenos, nebo představte si člověka jako tvora, který má poznání. No? To je ten subjekt, který poznává. A říká, tady je jednotlivina, nějaké věci, a když on ji poznává, tak v podstatě nehmotným způsobem se do něj vtiskuje ta forma té věci. A takže on ji jaksi drží, ale nikoliv bez, jo, kdyby se tam ta forma reálně dostala, tak on by se změnil právě tady v tuto substanci, třeba v psa, jo, kdyby reálně ta forma přišla do člověka. On přichází pouze v duchovním slova smyslu, je to jakýsi nemateriální přenos, jo, který se nazývá v podstatě informace. Jo, v tom informace, jo, čili v uložení formy. No, toto je taky informace, když dojde k aktualizaci té látky, ale reálná. Reálná, dalo by se říct materiální. A toto je informace nehmotná, duchovní. Jo, a to je v podstatě základ toho realistické epistemologie, kdy my vlastně uchopujeme formu věci ve svém poznání, jo, a vlastně poznáváme věci tak, jak jsou, protože my poznáváme jejich formy. Jo, samozřejmě tady ještě mohou být vlastnosti a ty jsou dané dalšími takzvanými akcidentálními formami. Vůči nim je v potenci tady ta substance. Substance má potenci být červenou, dojde-li k červenání, dojde k uskutečnění, čili přijetí akcidentální formy pro červenost. Jo? A nakonec existují vztahy mezi těmi substancemi. A tak máme vlastně pluralisticky uchopenou tu strukturu reality. A ta židle je něco, je jakási směs těch substancí, které jsou vzájemně spojeny tak, aby vlastně plnili tu funkci, jo? Nebo veškeré sociokulturní projevy, jo? Nebo soucna jsou vlastně takovéhle slepeniny. A v tom je právě, myslím, ten problém té nepřizpůsobivosti té biotické a biotické informace, protože tohle jsou v podstatě umělé věci, které my vlastně násilím, my bereme vlastně tu látku společně s tou formou a nějakým způsobem je obrábíme, skládáme a vytváříme z toho určité spojeniny
věcí tak, aby nám sloužily. A tím samozřejmě může docházet k té devastaci přírody, když se to dělá, neuváženě. No, já si nemyslím, že ta informace sociokulturní a přirozená jsou spolu v nějakém rozporu. Myslím, že to je velmi přirozené pro člověka, že on tvoří věci, jo, na základě svého poznání tvoří věci, které potom využívá. Myslím si, že ten problém není jako v té kvalitě mezi tou přirozenou a strukturní, sociokulturní informací, ale spíše v míře, jaké to využívá. Prostě je toho příliš mnoho lidí jako používají věci, které nepotřebují a tak podobně. Takže neviděl bych tam nějaký zásadní konflikt, ale spíše bych apeloval na nějakou umírněnost v tom tvoření těch sociokulturních věcí. Je tu ještě něco, čím jsem se chtěl vyjádřit? Substanci hierarchie. Jo, ještě ta hierarchie soucího. To je také docela zajímavé. Jak mohl bych potom poprosit, abyste nám ještě poslali do těch materiálů obě ty schémata? Jo, co kreslou pan Sturlar? Jo, to můžu překreslit. Toto, no, můžu vytvořit nějaký takový schéma. Jo. Marek říkal, že ta substanční pojetí zavává jakýsi eticky špatně přijatelný obraz reality jako hierarchicky strukturované. No, já se nedomnívám, že to je problém pro etiku. Naopak jako to považuji za docela základní předpoklad, abychom mohli uvažovat o hodnotách věcí a o tom, co má přednost před čím. No, tak rozhodně dáváme asi intuitivně přednost živým bytostem před neživými. No. Živočichům, třeba i vegetariáni dávají přednost živočichům před rostlinami. Rostliny nevadí, že jí rostliny, ale vadí, že jí živočichy, jo, a tak podobně. No a troufnu si říct, že zcela správně dáváme přednost člověku před vším ostatním. To je prostě něco, co asi u Marka nenalezne pochopení. Ale jak vypadá ta aristotelsky scholasticky strukturovaná skutečnost? Tak základním pojmem metafyziky nebo ontologie je to i soud. To je naprostá abstrakce od všeho. A v podstatě jenom říká, že něco je. A teďka co to je už otázka těch esencí, jo, a těch forem. Zásadně se dělí na soudstvo stvořené, nestvořené, tady je stvořitel, tady jsou ostatní věci. Tady potom jsou substance a na druhé straně jsou akcidenty. Tedy vlastnosti věcí. Věci a její vlastnosti. A těch akcidentů je tady jako víc, jo? Toto je, není jeden typ, ale je jich podle Aristotela 9 a podle různých filozofů také můžou být jinak strukturovány, ale zásadní rozdíl mezi akcidentem a substancí. Potom se dělí substance na tělesné a netělesné. Jo, tak tady by byly nějaké netělesné substance, co by to mohlo být. No tak scholastikové uvažovali, že v duchu křesťanství, že jsou to andělé. To jsou substance.
substance, které mají tělo. Jsou to vlastně čistí duchové. No, to je otázka pro člověka, který, nebo i Aristoteles, se domnívá, že jsou to také nějaké duchovní síly, které pohánějí vesmír. No? A křesťané potom v nich viděli anděli. A potom tady v těch tělesných je všecko, co my tady známe o tom světě. Ta hierarchie pokračuje rozdělením na živé a neživé. Živé, tak neživý by byla příroda, veškerá neživá tedy kameny, horniny a tak dále. A pod živým by bylo všecko živé. No a potom se rozděluje to živé na smyslově vnímající a bez vnímání smyslového. Tak by byly rostliny bez toho smyslového vnímání a v tom smyslovém by byly všichni živočichové, včetně člověka. A nakonec tady je ten zcela antropocentrický rozdíl, který rozděluje živočichy na rozumné a nerozumné. A to je člověk, který patří živočichům rozumným. No? A my vlastně tady na základě toho skutečně můžeme určovat nějakou morální hodnotu těch věcí. No samozřejmě tady největší morální hodnotu má stvořené soucno. Když se potom podíváme na ten náš svět, tak do toho našeho tělesného světa, tak tady má potom největší hodnotu ten člověka. Otázka je, jestli je to nějakým problémem, nebo spíše řešením problému. Já se domnívám, že to problém není. No, tak já myslím, že bych už toho jsem řekl hodně, že bych už dal přednost té diskuzi, která se určitě zde rozběhne. Takže teď je prostor pro vaše otázky, připomínky. Kdybyste je neměli, tak to bude prostě pro mé otázky a připomínky. Takže máte něco, s čím byste chtěli začít, nebo mám začít já? Tak jsou to specifické problémy metafyziky a ontologie, tak není to možná na první poslech úplně asi všechno jasné a zřejmé. Tak já možná začnu nějakými otázkami. Jenom nechystané odpovědi, mám nechystané na ty otázky. Možná tady ta schémata všechna jsou jako velmi praktická, protože nám umožňují relativně snadno strukturovat nějaké abstraktní vědomí, ale nebo nějakou abstraktní reflexi světa. Na druhou stranu, jak se ten svět kolem nás je jaksi natolik barvitý, že velmi často budeme mít problémy se tady do těch schémat nějakým způsobem vměstnat. Klasickým příkladem je rozdělení těch změn na jaksi případkové a ty substancionální. To znamená, že pokud se ostříhám, nasadím si brýle, stloustnu, anebo se mi stane nějaká podobná věc, tak jsem stál jaksi sám sebou. A když umřu, tak se říká, to je ta jako změna substance a to už najednou já nejsem. To takhle jako pěkně u člověka funguje. Na druhé straně ten druhý příklad, který se velmi často uvádí, tak je strom, že strom roste a má ty listy a opadávají, neopadávají. A pak do něj udeří blesk a stane se z něj popel. Všem je to, co se stane, když do toho stromu udeří blesk a ten strom zhoří z poloviny. Teď je jeho polovina substancí popela a druhá polovina je substancí toho stromu. Kde přesně nakreslit tu linii mezi změnou akcidentální a substancionální? A tak si v tom praktickém světě je jako velmi problematické. Druhý příklad, který souvisí tady s tím schématem, je, že dělíme soucna na tělesná a netělesná. No ale jako co to je tělesná a netělesná? Je elektromagnetické pole už tělesné, nebo ještě nehmotné? No co s tím gravitačním polem, které nemá ani žádnou částici, o které bychom věděli, která ho jaksi formuje, ale přitom je to něco, co evidentně má materiální podstatu v určitém slova smyslu. To znamená, že to, co bych tady chtěl upozornit, je, že ta schémata jsou jaksi velmi praktická z řady důvodů, pokud uvažujeme o struktuře poznání, ale na druhé straně v tom současném světě mohou přinášet celou řadu problémů. To byly jenom dva příklady, které mě tady je to dáno tím, že on Aristoteles v podstatě vycházel
jako za takový příklad substance bral ty živého tvora, který, kde je to, ta hranice poměrně jako jasná. U těch rostlin je to už poměrně obtížnější určit, jo, protože rostlinu můžeme třeba uříznout a zasadit, přesadit jinam, nebo u těch hmotných látek, jo, co je substancí vody, je to jedna molekula vody, nebo je to přesně ohraničená voda, kterou máme třeba v kombinaci a tak dále. Ono, já ti do toho vstoupím, protože to je problém, který Aristoteles v podstatě nebyl schopný úplně dobře vyřešit. Když jako budete si číst nějaké jeho texty, tak zjistíte, že on když pracuje jako s tou substancí, tak on jako pracuje, a to možná o tom budeš mluvit příště, striktně logicky. To znamená, on substanci jako jistému podmětu, jisté věci přidává jisté vlastnosti, a tam je problém s tím slovíčkem je. Protože vy můžete vytvořit, a i v té staré řeštině to šlo, dva typy výroků. Můžete říct Marek je, nebo Jirka je, nebo Michal je. To znamená, ta existence je tou vlastností té substance. Ale tím pádem mluvíte o jednotlivině. Mluvíte o konkrétně Michalovi, Jirkovi a Markovi. Ale můžete říct Michal, nebo Marek, nebo Jirka je člověk. A tím pádem jako přidáváte jako kdyby nějaké druhové označení, a od té jednotliviny se dostáváte k nějaké obecnosti. A to jako co je pro člověka podstatné? To je podstatné to, jak se tady nakreslil. No, že je člověk, že jo? On říkal, no, že to už jsou vlastně pojmy. No. Takže on jako kdyby na jedné straně se snažil vycházet z těch jednotlivin, protože to je to realistické poznání toho světa, které se nám nějakým způsobem dává, jeví. Ale na druhé straně jako končí u těch druhů a rodů, které jsou tím otiskem toho poznání. Protože u nás se neodtiskuje ta substanciální forma v té podobě materiální, jak říkal Látko, jak říkal Jirka. Ale jenom jako nemateriální princip. Co je ten nemateriální princip? No to je vlastně pojem. Jo, já když prostě vidím psa a představím si psa, tak já si ho můžu představit jako obrázek. Ale je to ideální pojem toho psa. No, buď vizuálně, nebo čistě jako myšlenku pojmu. Takže tím pádem já u toho poznání končím ne u té jednotliviny, ale u té abstrakce. Ano, v podstatě to je jako Aristotelovo pojetí vědy je takové, že my vlastně máme dojít k obecnímám, tedy ale skutečně k pojmu. Čiže on vlastně došel k tomu, co kritizoval, protože on došel do jisté míry k platonským ideám. No tak... Ano, samozřejmě ty ideje existují, akorát, že on je nekladl do nějakého... Ano, proto není ontolog, protože nevytvořil ten ontický svět těch idejí. No tak, on to došel epistemicky. Ale podle něho ty formy jsou ve věci. Jo? A, no. A když tu formu abstrahuji, tak ji mám v mysli jako pojem. Jo? Takže tam je vztah mezi tím. Potom, kdyby se to uvádělo, jak prostě s tím operovali scholastikové, tak to bylo ještě mnohem složitější a jednotliviny, co jsou. Ale pro Aristotela tady jsou jednotlivé substance jednotliviny. Jednotliviny, jo, to je... No, on to říkal první substance a druhý substance. Jo, první jsou ty jednotliviny, ty konkrétní věci. To jsou věci, to je Marek, já, Michal, každý z vás. Jo? A teď řekneme, lidé, že zde jsou zhromážděni lidé, tak tím pojmem lidé, nebo to ještě jako úplně přesně nedemonstruje, ale řekněme třeba Marek je člověk, tak už skutečně nemíním nic, co by bylo tady jako jednotlivěná, ale myslím druhový pojem. No a vlastně ta forma věci, která je v těch jednotlivinách, jo, je vlastně nějakým způsobem obsažená v těch jednotlivinách, jako se multiplikuje, jakoby, když my vezmeme nějaký třeba informační systém, tak my úplně stejně můžeme informaci, kterou máme nějak obecně na nějakém mostru, vložit do jednotlivých nějakých chvívečku, jo, velmi snadno, prostě vezmeme, skopírujeme, dáme a takhle se rozděluje, jo, a v podstatě on říká,
ale vždycky v těch jednotlivinách. A ta druhová forma je v každé z těch jednotlivin individuálním způsobem. A zároveň potom existují jako druh myšlení, že když my abstrahujeme od jednotlivých věcí, tak vlastně vytváříme ten pojem druhový. No a to je právě rozdíl mezi tím Platonem. Platon říkal, to existuje jako samo o sobě v nějaké říši ideí a ty věci na tom nějakým způsobem participují. Jo? A nebo tam je potom ten problém s tím třetím mužem, tedy že ta idea potřebuje ještě jednu ideu, aby dostala vztah mezi věcí a ideí. Je to poměrně sofistikovaný Aristoteles to také uvádí. No. Ale když my mluvíme, já si myslím, že když my mluvíme o těch informacích, jo, tak mluvíme v podstatě alespoň v nějakém analogickém slova smyslu tady o těchto věcech, o nějakých pohybech formy mezi vládce a tak dále. No tak třeba lidská DNA, jo, to je třeba genetický kód, který dělá vlastně člověka člověkem. A dokážeme vlastně na základě DNA člověka identifikovat. Co to je? Je to nějaká informace, která musí být vložena nějak do nějaké látky, aby ten člověk mohl jako jednotlivec fungovat. A taky je v nás, jo, přírodovědci mluví o genomu, což je vlastně jakýsi ideální obraz toho genetického kódu a potom o jednotlivých genotypech, které vlastně jsou přímo v jednotlivých lidech a potom o těch jedincích jako fenotypech. Jo, je to velmi, velmi podobné no, myšlení. Tady je to vlastně problém, s kterým biologie zápasí doteď a je to takový jako kdyby odraz toho středověkého problému mezi realismem a nominalismem, protože věci doteď jako neví. Oni se o to přou, jestli jako biologické druhy existují. Ono nám to přijde v podstatě velmi triviální, protože od základní školy jsme se učili, že je tady existence nějakých biologických druhů. Ale jako na základě čeho jako řeknete, že daný příslušník je příslušníkem daného biologického druhu geneticky, jako na základě DNA, jenže DNA je individuální, každá DNA je jiná, protože jsou tam modifikace, mutace. V žádném organismu nemáte, dokonce ani když máte identický klon, tak to není 100% identický. To znamená, ten pojem biologického druhu je v podstatě jakási obecnina, jakýsi ideální příklad, který ale reálně neexistuje. On není odrazem reálného světa, on je odrazem světa myšlení, který vlastně zjednodušuje ty věci, aby se v nich lépe orientoval. Ale není to adekvátní popis té reality. Jo, to je ten problém toho Aristotela, že on si myslel, že pokud obsáhneme tohle, tak jsme schopni o tom světě mluvit adekvátně. Ale to je právě ten omyl, nejsme. Protože my se od těch jednotlivých dostaneme k obecninám, které ale reálně neexistují. Pokud teda Aristoteles domníval, a někteří biologové se domnívají také, že ta obecnina je nějakým způsobem přítomná to je. Na základě toho vzniká ta abstrakce. Na základě kontaktu s těmi jednotlivými vznikají ty abstrakce. Jo? Ale ta jednotlivina, v té jednotlivině se skutečně nachází. A to je prostě ten realistický pohled. Nominalismus říká, toto je pouze naše abstrakce. A reálně to tady není. Jo? To je prostě jenom naše poznávací pomůcka. I v té biologii tady ten spor je a třeba já si myslím, že darwinismus, pokud jsem ho správně pochopil, tak je v podstatě nominalistický. Říká, že žádné druhy nejsou, že to je prostě naše epistemická pomůcka, která jenom nám pomáhá třídit realitu, ale ve skutečnosti jako není něco jako forma koně, kterou by měli ty koně v sobě. No. Já jako realista, protože mně přijde realismus jako bezrozporná záležitost, a tím, co v nominalismu vidím velké problémy především s jeho vlastní konzistencí. No,
se v podstatě neguje, když se uplatní sám na sebe, tak si myslím, že takhle by to mohlo být, že ty věci nějakým způsobem obsahují i ty druhové pojmy, které my abstrahujeme. Problém je, že tohle je v podstatě jenom předpoklad, který nejde prokázat. On se prokazuje jako kdyby tím logickým myšlením, ale jiný experiment udělat nemůžete. Můžete uvést, pracujeme s pojmem biologický druh, kterému jako rozumíme, protože ho nějak nadefinujeme, ale nikdo ho nikdy neviděl a neumí. Ale jo, to už ty děti velmi snadno poznávají biologické druhy a třeba i dělali výzkum o takzvané lidové zoologii, kdy vlastně lidé, třeba národy primitivní, určují si druhy a pojmenovávají je jedním slovem, tak byly viděny poměrně značné schody mezi tím, co třeba biologové, jak rozlišují druhy na základě třeba právě genetické nebo jiné formy rozlišování, takže ty primitivní národy dospěly takřka ke zhodnému pojetí. Jo? No, ono to asi vychází taky z toho, že můžete pojmenovat to, s čím máte zkušenost, i když to nemusí být individuální, ale jako kdyby evoluční. Jo, jakmile byste toho domorodce přenesli do jiného prostředí, tak on není možná schopný ty druhy vnímat ani jako zvířata. Jo, protože to vidí jako něco úplně jiného. A podobnému problému došli biologové, když poprvé pozorovali pod mikroskopem živé částice, tak vlastně nevěděli, co to je. Jestli jsou to duchové, nějaké živé síly, nebo jsou to zvířata. Tam najednou ta intuice prostě přestala platit. A dneska v biologii je velký problém udělat tu hranici mezi živým organismem a neživým. Co je virus? Je to jenom nějaká informace zabalená v cukru a proteinu, která se samostatně neumí replikovat, ale replikuje se, když prostě se dostane do živé buňky a ta tím, že se reprodukuje, tak ho kopíruje. Takže je to živý, je to neživý, nemá to vlastní metabolismus, ale za pomocí jiného metabolismu se dokáže reprodukovat. Já to možná jenom krátce navážu ještě tady k tomu schématu, to nebylo, že tady jako strháme Aristotela kuráka a on za to. Že každá ta struktura má určitě problém. Tady něco jako, jaký je rozdíl mezi přirozeným světem a tím sociokulturním. Můžeme říct, že člověk má nějaké přirozené prostředí, je to jeho přirozeným prostředím ta příroda nebo to město, že když čteme epos o Gilgamešovi, tak tam je krásně vidět, že už ten autor někdy 4, možná 6 tisíciletí před naším letopočtem pracuje s tím konceptem toho, že to přirozené prostředí, to kde to je jako v pořádku a v bezpečí, takže to je to město a ta zlá příroda tam někde za hradbami, to je to jako nespoutané problematické. Pokud bychom se podívali na to, co je vlastně jako definicí živých organismů, tak třeba Schrödinger nabízí, že to je to, co máme metabolismus. Že věci se přirozeně rozkládají, přirozeně nám tady jako narůstá entropie a my jíme proto, aby jsme dostávali energii, s kterou vlastně s tou entropií jako bojuje. To začleňování látky, nějaké materiální látky, ale zároveň informace do našeho jako do naší substance, řekněme, jo? Vlastně přeměňujeme něco z okolí na sebe sama. Na druhé straně, co si budeme nalhávat, co jiného dělá spalovací motor? A možná ještě jednu věc, máme tendenci tvořit jakousi dělící čáru mezi člověkem a zvířetem na základě té racionální reflexe, schopnosti racionální reflexe. No, nicméně třeba Peter Singer říká, no to je jako velmi problematické. Zkuste mi dát jakoukoliv definici člověka z hlediska jeho kognitivních funkcí. Já vám buď nakreslím čáru, do které bude spadat jenom část lidstva, nebo vám nakreslím čáru, do které kromě toho lidstva, aby jsme ho tam měli jako celé, protože to tak nějak z různých etických důvodů bychom rádi, tak tam budou spadat i opice a delfíni a celá řada dalších živočichů. To znamená, že nakreslit tu dělící čáru jenom na základě nějakých reflexivních nebo kognitivních schopností, tak aby jsme nadefinovali tu množinu těch jednotlivců, aniž bychom jako reflektovali ten druh, anebo k tomu přidali nějaký metafyzický předpoklad, že řekneme, člověk je ten, kdo má duši. Že to je to, co se dělá jako nejsnadněji, protože pak řekneme, tady je nějaká jako ontologická rozdílnost. Rozumnou duši, jo.
Jo, nebo... to je rozdíl, protože Aristoteles tady přesuzoval duši rostlinám a živočichům. Jo, tak. Vegetativní. No, já bych jenom tam to schématečně, jo, co jsou Peter Singer, to snad bych ani jsem netahal tady toho blázna. No, jako já si myslím, že to je prostě naprostá demagogie z jeho strany. To, já si myslím, že na